Včera jsem tu hru zbalil, že ji teďka už hrát nebudu. A v noci jsem tak přemýšlel a dostal jsem zase strašnou chuť si to ještě dát. Takže to zase budu se vybalit a tentokrát to i natočím, jak to připravuju. Takže to bude včetně přípravy. Dám si zase tu verzi nacistický Grónsko. A ještě, minule jsem teda hrál za tady ty červený, teďka bych si mohl vybrat, si vyberu tady ty zelený Tunity, protože za prvý jsem za ně ještě nehrál tady tu verzi a za druhý oni mají v novém světě už připravený lidi. Takže kostky si dám sem. Musím si vzít všechny zelený komponenty. Tohle budu někde tady. Alfa. Koukal jsem, že v normální původní verzi anglický. Tam nejsou kostičky, ale jsou tam normálně paňáci. Ale nějak zvlášť mi to nevadí. Takže do začátku potřebuji alfu a 5 normálních. Tohle všechno je mrtvý. No, potom se tady podívám. Jo, ještě si můžu. A nebo na to se podívám pak. Tady si vemu, co jestli mají zelený. Zelený zvíře nemá. Nemají, jo. Ale mají dcery. A kolik dcer si mám vzít? To se dozvím v návodu. Příprava hry je někde tady na začátku. Tady. Zelená. Karty dcer ve své barvě. Taky 3. Takže všechny. Aha. To není dobrý. To mi potom škodí. Protože to jsou vlastně, teď to nejsou dcery, ale jsou to obsazený vesnice nacistama. A abych je osvobodil a mohl používat jejich schopnosti, tak bych se musel stát mandělem. Jenže to může udělat jenom cizí hráč. I když v případě jednoho hráče, a nejsou to vlastně dcery, bych to mohl teoreticky udělat sám, ale to jsem se tady nikde nedočet. Buď jsem čet špatně, nebo ne. Protože takhle s nima nemůžu vůbec nic dělat. No, já si tady teda připravím tady ten svět. Tyhle další dcery už potřebovat nebudu. Jednu si vemu, na druhé straně je průběh kola, takže to si dám sem, abych na to viděl. Tohle zahazuju. No a teďka, protože jde o nacisty, počkej, tady jsou ještě zvířata. Ty taky nebudu potřebovat. Modrý zvíře a červený zvířata. A protože jde o nacisty, tak se, to já si dám obráceně, tohle severní řada, jižní, Markland, Vínland, tak se začíná na chladné straně. 6 karet. Asi jsem to nemíchal, když jsem to uklízel, takže to zamíchám teď. 6 karet tam vyskládám a dole musí být ještě ta bahenní ruda, nebo co to bylo. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tady to mám nějaký moc. Pak když se bude moc oteplovat, tak se mi to nevejde doprava. No a tady si najdu nejdřív tu bahenní rudu. Možná na začátku, jak tak vidím. Tam musí být hned tady na kraji. Aby se jako druhá oteplila. No a pak zbytek. Kosatka, mládě tuleně, ty mláďata jsou dobrý, tuleň obecný, sněžné brýle a dřevěné mapy. Takže tohle mám připravený. Potom události třeba. Těch musím vylosovat jenom 8. Normálně se jich losuje 10.
Takže je to kratší hra a tím pádem je to těžší, že na to mám víc času, méně času na všechno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zbytek zhazuju. Tak to jsou události, takže... Počkat, ještě si tady musím narodit stařešiny, který na začátku všichni žijou. Tak potom jsem si tady dával nějaký připomínky, že biskup za dvojku bere nacistům energii. Tady jsem si dal, že trojka šestka vraždí vždycky, i když na těch kartách není. Pak si potřebuju tady dát nějakou tu zásobu. Pár mrožovin, nebudou moc potřeba. Mám třeba čtyři. A jednu potřebu sem, takže ještě jednu. Kdybych se náhodou rozšoup. Potom nějaký železa, takže jedno sobě. A dám si tři, bude úplně stačit. A potom všechny tyhle ty oranžový, protože nacisti budou zřejmě hodně dolovat. Takže těch bude potřeba vše. Ty mi všechny pravděpodobně vysosají. A pak nebudu mít z čeho už brát. To je jejich taktika. Jestli se k tomu teda vůbec dostanu, jestli mě to nezabije dřív. Protože mě tady nic nebude rodit teďka dítě. Každý kolo, jako jsem to měl v případě těch červených. Tak, to je asi všechno. Tak to taky odstraňuju. Tak a do začátku myslím, že mám mít 5 energií. Tady od každého jednu železo, jednu mrožovinu. Nacisti do začátku, nevím, kolik toho mají, to se musím podívat. Nacisti budou někde dál. To už je moc daleko. Tady. Nacistický sklad paliva. Jestliže hrajete pro jednoho, tak nacisti mají 8 energie. Takže oni mají 8. Dáme někam sem. A to je asi všechno, takže já můžu asi začít. Ještě se tady podívám, jestli se tady neděje něco. Jižní severní řada, tady se loví jenom za jedna. Alfa hází dvojku v této verzi. Náboženství začínám na mono, takže tam skončím. Nacistický sklad paliva je tady. Balíček událostí mám 8. No, takže to je asi všechno. Dovezená věc stojí 2. Kombinace se železem můžu dělat. Počkat, není to všechno. Musím se podívat právě ještě na původní přípravu. Příprava hry. Tady, protože zelený ještě tady něco vyvádí. Kolonie na Marklandu. Zelený hráč začíná hru s 5 kmenovými příslušníky na Marklandu. Markland je kde? Tady nahoře. 4, 5. Tak. Tady je všechno. Asi. Takže zase se můžu vrátit sem. Hry události, tak tady si jenom tak zběžně přečtu, co teda tady můžu dělat. Vojáci na lyžích. Hráč oženěný z Geala. To mě nezajímá, se nemůžu nikde oženit. Povýšení stařešinu normálně, nevím, proč se to tady zmiňuje, teda když v tom není žádná změna. Trvalé přidělení je trvalé. To je snad normální. Každá z dcer představuje vesnici ovládanou nacisty a nemůže se to odbavit. Pravděpodobně asi, musel bych asi googlit,
Jo, já jsem vlastně googlil tuhle tu variantu a našel jsem jenom jedno téma na Board Game Geeku v pravidlech. A víc nic, takže o tom se nedá dozvědět vůbec nic. Aspoň jsem nic nenašel. Tak o tom tady máme, jo, že zabíjí trojky, šestky, to tamhle mám. Komando, to je biskup. Divný, no, ale dobře. Krade, pokud ho mám, tak počkat, kdy krade? Při každém hodu kostkami. No, tak vždycky, když mi padne dvojka. Pravidlo střeliva. Když zaplatím železo, tak dvojka, trojka krade taky. Kromě téhle dvojky. Škoda, že se to asi nesčítá, no, protože dvojka už krade biskup. Alfa hází dvojku. Kryolitový důl, to je ta bahenní ruda, tam oni bagrují každý kolo čtyři disky, pokud mě se tam nepodaří uspět. Domácí zvíře se okamžitě vyloží. Akce stařešinu, nic, nic, nic. Goebbelsova válka, jasně, a tady ty tři podmínky vítězství, což je tady mít šest a víc lidí, nebo tady. Zničit jim všechnu energii a mít dva vynálezy nebo dovezený zboží. Tak dvě věci z toho. Tak to je nové všechno, já to dám pryč. Uvidíme, co se stane. Takže já jdu na první událost. Husté letní mlhy. Zaplatit energii za každý zvíře nemám. V jihu se něco děje. Běluha severní s číslem jedna. Jo. To vyhodí něco silnějšího. Trojku. Mládě, který jsem chtěl lovit. Jo, jinak já jsem zelený, takže domácí řada je nahoře. Takže běluha jde pryč. No a moment. Nějak se mi to tady leskne. Moc. Dobrý. Potom decimace, ale proti tomu mám kmenovou radu. Takže nic. A otepluje se, takže to chci, aby se oteplovalo, protože se mi bude líp lovit i na dvojku. Tak. Ale nic to nepřivezlo, nemůžu si nic koupit, to je škoda. Tady je trošku zmatečný, že se otepluje odsaď, když to normálně se ochlazuje z konce. Takže to byla událost. A teďka můžu přidělat lovce. Tady bych potřeboval dva úspěchy na té rudě. To je hrozný. Kor tady, kde platí jenom jedničky. Tak to nic. Tam nepůjdu, to je zbytečný. Jenže já už mám jenom dva lidi, protože tady jsou tam všichni nadspaný. Já mám málo lidí. No, na druhou stranu to není špatný, že na mě ty decimace moc nepůjdou. A co já budu dělat? No, já udělám asi jednu věc. Mám mořeplavce, takže vezmu tu elfu, která mi je tady na nic, protože hází dvojky, takže tady to není úspěch. A pošlu ho sem, ať tam mají jeden úspěch vždycky zaručený. Aspoň tam bude něco dělat, no. Aspoň bude dělat úspěch. Tady by byl k ničemu a tady by byl taky k ničemu. Hleda, že bych měl potom nějakou schopnost. No a já když s těmahle vesnicema nemůžu nic dělat. To je stejně divný, no. Taky tady nemusím mít takhle ani rozložený, můžu dát nahromadu a až na konci se s nima počítá. Takže já půjdu kam, já tady můžu vydělat dva lidi. Tohle mi ušetřilo práci, o což bych se snažil. Tady nemá cenu jít lovit. Nebo těžit. Takže, no a navíc je to cizí, já tam ani nemůžu teďka, jak jsem použil mořeplavce. Já můžu jenom tady lovit. Takže tamhle treska fůj. Něco, co dává, chce jeden úspěch, to je jenom ta treska. To dává jednoho člověka. Tak asi jo, no. To tam mám mít s pěti lidma na jeden úspěch. Dobře. Zbytečný to řešit. Lepší po kousíčkách. No. No,
to už potom moc po kousíčkách nepůjde, no. Zkusíme takhle. Takže tamhle házím 5 lidma. Oni mi pochcípají. 1, 1, 2. Takže 2 úspěchy mám, to je v pohodě. Dvojka nic. Dvojka, mám biskupa, takže kradu energii nacistům. 2 5, to nic nedělá, 3, 6 zabíjí. To je vůbec něco, co by zabíjelo na té kartě rovnou jinak než 2, 3. Jenom 2, 3. A tady jenom 3. No, možná se tam může objevit i něco jiného, ale nevím. Takže úspěch, nic se mi nestalo, takže já jdu domů. A dostanu jednoho člověka navíc. Potom tady házím taky 5, ale 1, 2 už tam mám, to je alfa. Tak tady mi to může umírat. Taky že jo. Takže 3 a 6 mě vraždějí. 2 jsem hodil, takže kradu energii. A 2 mi umřou a 1 se mi narodí, takže 1 mi umře. No, možná. A dostanu 4 energie. 2. Ono možná, že teď jsem hodil 1 úspěch, kdybych byl tady, protože tady je to lepší, ale tady potřebuji 2 úspěchy, což bych teď ani nehodil, kdyby mi to dávalo železo. No, necháme to. Takže co je potom? Potom domácí zvířata nemám. Akce stařešinu vyložení z ruky nic, takže na další událost můžu jíst. Ne, nemůžu, protože neměl jsem úspěšný lov, respektive těžení, takže nacisti si tam vesele vytěžili 4 energie. Otepluje se, a to je perfektní, jsem přesně chtěl, a nečekal jsem, ani jsem tomu nevěřil, a proto jsem nechal alfu tady, já jsem ho měl zabít. Teď bych poslal alfu sem a on by mi tady automaticky házel 1 úspěch, sakra, to jsem měl udělat. No, nečekal jsem to. No, zabije mi to mořeplavce. Bouře. A musím zaplatit energii za každého stařešinu, což je 5, 2, 4, 5, to si klidně zaplatím. No a to byla teda událost. Teďka můžu si tam přiřadit za energii mořeplavce. Chci to? Nechci. Já nikam do ciziny asi jezdit nebudu. Nebo budu? Ne. Mně se totiž líbí ten pižmoň. Ten dává 2 lidi. Dává 2 lidi. Za 2 úspěchy, ale tady. To za 2 úspěchy dává 3 lidi a 2 energie. Jenže já nemám mořeplavce. Tak to na pižmoně asi nejdu. A kdybych z něj udělal zvíře, tak každý kolo musím zaplatit 2 energie a on mi dá 2 lidi úplně zadarmo. To taky není zlý. Jenže bych musel hodit 3 stejné hodnoty, abych se mohl vzít. Jenže já jsem chtěl ty nacisty porazit. To bych musel pořád lovit tamhle. Sakra. No, já je neporazím. Já to zkusím. Já je zkusím porazit, mě to láká. Takže já jsem doma nahoře. Takže já nemám mořeplavce. Tady povýším člověka na mořeplavce. Takže teďka už můžu poslat 4 do cizí řady. Takže já pošlu 4 sem. To asi nehodí 2 úspěchy. Ne, tak tam je nepošlu. To jsem ho tam asi nemusel dávat. A to asi neskusím. Ne, nepošlu je tam. Mořeplavce tam nebudu dávat. Já totiž všechny pošlu tady na pižmoně. Já to zkusím dělat takhle speciálně.
Mám na to, nemám na to nic. Nebo nemám tady nějakou schopnost. Ruka jedna. Tady žádná speciální schopnost. Tady je jenom na ty únos zvířat. Na medailon. Tady nikde ani není. Takže s tím mi nic nepomůže. Potřebuji hodit tři stejné hodnoty, abych si ho mohl vzít. Sice mám málo energie, ale zkusím to. Takže kolik jsem jich tam dal? 2, 4, 6, 7. 3, 6, 7. 7 lovců. Tři stejné hodnoty, jakýkoliv. Sakra. Nepovedlo se to. Ale mám tady tři úspěchy. To je pro začátek dobrý. Pak tady mám dvě trojky a šestku, takže tři mi umřou. To už dobrý není. Tři mi umřou. Za dvojky seberu nacistům dvě energie, protože mám biskupa. No a pak jsem teda uspěl, ale nevylovil jsem ho. A když jsem uspěl, tak dostanu dva nový lovce. No, tak tohle se moc nezadařilo. Ale nebylo to zase úplně tak zlý, i když tady mám tři zranění. Takže vlastně jedno, protože dva jsem dostal zpátky. Tak a tamhle na Marklandu alfa a čtyři lovci. Se tady budou pokoušet uspět. Jo, oni se nemusí pokoušet uspět. Tam uspěje ten alfa rovnou, oni se pokoušejí neumřít. A to se jim povedlo, takže jeden se tam narodil a dostanu čtyři energie. 2, 4. No, takže já můžu pokračovat dál. To máme domácí zvířata nic, akce stařeším nic a další událost. Něco mi to přiveze. Dlouhé zimy, malé doby ledové. Pokud jich mám 12 plus všech těch lovců nepřidělených, jich mám 6, tak by byla decimace, takže nic. Je oteplování. Takže velryba jde do tepla a mapy jdou do tepla. Mapy jsem si občas bral, to mi zvyšuje ruku, počet karet na ruce. Akorát tady je blbý, že když tohleto ulovím, tu věc, tak ji mám v ruce a pak za ní musím zaplatit železo, abych ji vyložil. Kdežto, když si koupím tuhletu, tak to vyložím rovnou, ale zase to stojí 2. A zaplatit zase energii za každého stařešinu, takže 5 musím zaplatit. Nebo bych je měl pozabíjet, ale to nechci, když se mi tady daří. No, zase, no je to dost, ty energie ztratím. Tak jdeme dál. Jenže já jsem potřeboval, abych tady... Aby mi tady někdo umřel zrovna. A on mi tam nikdo neumřel, sakra. Já jsem chtěl toho alfu zabít. Ach jo. To je zapeklitý. A věc mi přišla dovezená kuše na suchu. Trojka je úspěch. To je u pyžmoně třeba zrovna. Já to chci. To já si to koupím. Takže se mi to rovnou vyloží a můžu to používat. Takže trojka na přilovu na suchu je taky úspěch. Je jednička, takže úspěch všude. Takže to byla událost a můžu přidělovat lovce. A já udělám to samý. Zase hodím sem na toho pyžmoně. To mi pomůže s úspěchem, ale já nepotřebuji úspěch. No, taky se hodí, ale potřebuji tři stejné hodnoty, abych ho ulovil. Vylovil, abych si ho vzal, abych ho ochočil. A nejdřív jdu teda házet tady těma 5. A chci, aby mi jeden umřel. Jenom jeden, nemusím jich umírat víc. Jo, něco mi tady umřelo, 3 mi umřeli, jo. Říkal jsem, že nepotřebuji jich víc. 2x biskup tady. Počkat, nacisti ještě vytěžili 4 energie, na to zapomínám. To si tady takhle označím. Než vemu událost, tak potřebuju nacisti vytěžit 4 energie. Takže 2 jsem jim vzal, teď nevím, jestli jsem jim to vzal už předtím, nebo teď. Takže jim to beru znova, radši oni to mají stejně dost. Potom mi 3 umřou a jeden se narodí. Takže jeden umře, druhý, třetí a narodí se. A 4 energie dostanu. 2,
4. A jinak tady asi nic se neděje. Takže teďka jdu na toho pižmoně, tam potřebuji 6. Potřebuji 3 stejné hodnoty. A ideálně samý dvojky. 1 dvojka. Takže jednu energii jim kradu. Úspěch. No, to tady nevidím dobře. A tohle je smrt. 6. Tenhle mi umřel. Mám ale 2 úspěchy, takže jsem to provedl. Úspěšný lov. 2 lovci se mi narodili, takže já si oberu alfu a jednoho normálního. Takže aspoň mám u sebe toho alfu. Tak. Já to budu dělat tak, že když mají ty nacisti dostat ty energie, tak to budu dělat, až když si beru tu událost. Ono je to jedno, protože by to měli dostat teď. Asi. Ale když to dostanou až před událostí, tak je to úplně to samé. Skoro to samé. Ono to úplně to samé není, protože kdyby oni dostali všechno, ty to tady vyžrali, a já bych potom třeba zahodil nějakou kartu, která mi má dát energii a už by tady nebyla, kvůli tomu, že oni si to předtím vzali, tak v tom případě by to nebylo jedno. Ale to se asi jen tak nestane. Takže tohle máme vyřešený. Domácí zvířata nemám. Karty nemám, takže jdu na událost. Takže jim dám ty 4 energie. Mouda bobřích kožešin. Pokud přidělím lovce do nového světa, dostanu mrožovinu. To nechci. Jenže já už jsem tady opožděnej hrozně, teď už je nestihnu vylovit. No, uvidíme. Na jihu se něco děje. Něco půjde pryč. 4, 1, ježiš běluha. Tu jsem tady chtěl. Ale ona je stejně daleko a v zimě, takže na ní bych asi stejně nešel. A zaplatit za každý zvíře energii. Nemám zvíře. Dovezená kniha, to je fajn, nemám žádný platidlo. Tak zase nemám mořeplavce a to mi vadí. Sakra. Takže musím si ho tam nasadit. Protože chci jít sem a to je v cizí řadě. Takže já tam pošlu jednak lov alfu. Tento je úspěch. Jenže já jsem chtěl toho pižmoně, ono mi to nevyšlo, jak jsem chtěl. Do prčic. No tak to už neudělám. Sakra. Toho pižmoně už nevyrobím. A bez něj to nepůjde a s ním taky ne. Já to budu muset udělat jinak. Takže já toho mořeplavce zase nechci. Zase tam nepůjdu a pak už to nevymlátím, to už nepůjde. No. Já potřebuji toho pižmoně. Pošlu tam všechno. Všechno, co mám. Ano, ale ještě něco jsem tady ještě vymýšlel, ale asi... Jo, vymýšlel jsem něco. Tady, v té události. Když pošlu do nového světa, dostal bych mrožovinu. Nechci. Nechci. Potřebuju toho pižmoně, takže jdu na ní, takhle to udělám. To je 2. A pak jich je tam 5. 3 stejný, prosím. No. Tak tady jsem asi skončil. Pižmon mě dodělá. 4 zranění. A 1 úspěch, takže ani jsem ho neulovil. Na to už vylovil. 4 zranění. 4 mrtvoly. A s tímhle se vracím domů. No tak.
Myslím si, že teďka jsem skončil. Jeden úspěch, pětka nic nedělá. Počkat, není to pravda. Trojky jsou úspěch. Trojky jsou jedničky. Moment. Nic. Dva si vrátím hezky, jsou naživu. A mám... No, jenže stejně jsem ho nevylovil. Mám dvě jedničky. A nemám tři stejný. Ne. Tak takhle to nepůjde. Takže já budu muset změnit strategii, protože čtyři kola. Za tu dobu to už tady nevylovím, i kdybych ho příště ulovil. Takže musím změnit taktiku. Na nacisty se zase musím vykašlat. Musím si tady vydělat, já už nestihnu ani to, abych tady měl dvě věci a tamhle hodně lidí. No tak musím jít na tohle zase. Tak tamhle si ještě hodím za čtyři obyčejní lovce, už tam nepomáhá ani alfa. Úspěch a jedna smrt. Takže jeden umře, jeden se narodí a čtyři energie dostanu. Dva, čtyři. Dvojka. Minule nevím, jestli... Jo, takže jim seberu jednu energii. Minule nevím, jestli jsem tady u toho pižmu nehodil dvojku. No, to je taky jedno. Možná jsem toho dokonce odečet. No, hodil jsem dvojku. Protože jsem tam měl alfu, že jo. No, jdeme dál. Domácí zvířata, akce stařešinu, takže já jdu na událost. Nacisti těžej. No jo, za chvíli už to budou mít vytěžený všechno. Já nebudu mít kde brát energii. Odříznutý Markland, ten vršek, takže tam nemůžu posílat ani brát lidi. Jedno stařešinu na dvojce, můj biskup, jim krat energie už dokrat. Pokud mám 11 a víc lidí, no to nemám, tak by byla decimace. A otepluje se, a už se mi to sem nevejde. Zpevněný luk. Sněžné brýle. Takhle asi dám sem. Nacisti překážej. Tady jsem měl 3, 6, mě vraždí. Připomínka. No, takže teďka já tady můžu něco vymýšlet. A já jsem říkal, že tady na to se už musím vykašlat. Jo, počkat, tohle ještě můžu zahodit, když už jsem to vyřešil. Tak tady na to se můžu vykašlat, takže já potřebuji vydělat věci, abych si mohl koupit další věc. Nebo ji ulovit a vyložit. Tady já tady vůbec lovit nebudu, takže tady ani nekoukám. Tam je úspěch na jedničku, já potřebuji jedna, dva větší úspěchy tady. A tady tu věc, tu bych si do ruky vzal, ale pak ji nemám na to železo, abych to vyložil. Železovému kde? Jedině tady, anebo tady. Tady je to jedno, duší toho, tady není, to je úplně na stejno. Ale tady aspoň nebudou nacisti bagrovat. Takže já na pižmoně už nejdu. Už jsem úplně vymrtvený. Mně dojdou lidi. Já to ani nevyhraju. Lidi jsou tamhle jenom v zimě. No, tady velryba, tu tři úspěchy to v životě nedám. Pižmoně jsem taky ani neulovil. Aspoň kvůli lidem bych ho mohl ulovit. No. Sakra. Já nejenom, že neporazím nacisty, ale já ani nevyhraju vůbec. Protože mým cílem, tady se doufám, že se to rozroste, což se asi nestane. Já nesplním ani jednu podmínku. Takže já nevím, co já budu dělat. Jeden úspěch. Nebo že bych vylovil tohleto, to chce jeden úspěch. Pak to zahodil, dostal jednu mrožovinu, vylovil tohle. To je asi cizí řada. A já nemám ani mořeplavce a teďka si ho tam nechci dávat, když mám málo lovců. Takže já musím lovit jenom nahoře. Zpevněný luk, dva úspěchy, no se zbláznili. A ten ani když ho zahodím, tak za něj nic nedostanu.
To si to zkomplikovalo. Takže já bych šel opravdu do zimy, lovit na jedničku, to je úplná blbost. Tam stejně můžu akorát jít na tresku, aby mi dala jednoho lovce. Tam můžu víc umřít, než něco ulovit. Pane bože, já nemůžu nic dělat. No to je pěkný teda. Já mám 4 ubohý lovce. Že bych šel na toho pižmoně, že tam hodím možná 2 úspěchy. Furt lepší, než jít do zimy. Já půjdu asi na pižmoně, mě nic jiného nezbyde. Velryba je moc zlá. A Luk chce taky 2 úspěchy, tak to jdu radši na pižmoně. Já jdu zase na něj, no to se, tomu sám nevěřím. Pane bože, a kdybych ho vylovil, 3 stejný, no to je nesmysl. To by byla jiná věc, kdybych ho vylovil někdy na začátku. Každý kolo bych dostával 2 nový lovce. No. To by byla paráda. To už by šlo. A ještě tady mám místo 3 jedničku, no, tak uvidíme. No. Takže tady mám 2, to je 1 úspěch za alfu a pak mám ubohý 3 lovce. Můžou hodit 1, 2, 3. 1, 2. Dobře. No aspoň, že tak. 5 nic nedělá a 1, 2 jsou úspěchy. 3 stejný jsem sice nehodil, to už by byl zázrak, ale aspoň jsem tady dokázal udělat úspěch. Dostal jsem 2 nový lovce. Nebo vojáky na lyžích, nebo jak se to tady jmenuje. A teďka jdu se za sebe vraždit tady. Tady to pomalu vymírá. 1, 1, 2. To je paráda. A 5, ta nic nedělá. Protože se tam jeden narodil. A dostanu 4 energie. A nedostanu nic, jak to mám nějak. Já mám maximum. Já mám víc než maximum. 8 jich můžu mít jenom. Ale nedojel jsem s nima do konce, takže to nevadí, že jsem to chvíli přesáhl. No takže to může jít rovnou na další událost. Nacisti těžej. 4. A další událost. A sakra, konec hry. Přišla tady ta nemoc pro zelený. A to znamená, že je hned konec hry. Ale ještě otázka je, co znamená okamžitý konec hry. Tady to někde bylo. Tady je konec hry. Jo. Tato událost nyní na hráče obou uvedených barev působí na místo pohlavních chorob jako Gemelsova blesková propagandistická válka. No a mám ještě dojet ty ostatní, nebo ne? Mám prostě vyřešit, asi ne? Mám vyřešit Gemelsovou propagandistickou válku. Tak já jdu vyřešit. Tohle už se dít nebude. Tak teď uvidím, jak jsem dopadl. Kolik mám neprovdaných dcer, respektive vesnic, ovládaných nacisty, to jsou 3, mám hodit. Vybrat nejnižší, to je 2, že jo? Jo, hodil jsem 2, pokud je vyšší než váš maximální počet karet v ruce, plus počet stařešinů, tak jsem vyřazen, což není. Já mám 1 v ruce, limit, a 400 řešiny, takže 5. 2 je menší. Takže jsem nekapituloval. Kdyby se to stalo, tak to je asi malá šance. No. Tak bych prohrál okamžitě. No a teďka jsem nevyhrál. Sice jsem neprohrál, ani jsem nevyhrál. Protože jsem nesplnil 2 podmínky nutné k vítězství a první byla mít tedy 6 a víc, což nemám, mám 5. Nebo jim zničit všechnu energii, což jsem původně chtěl, ale nějak jsem se k tomu kvůli pižmoňovi a podobně nedostal. A mít tady 2 výrobky nebo věci, vyrobený, ulovený, dovezený a mám 1. Takže ani jednu podmínku a 2 bych potřeboval, abych vyhrál. No takže to se moc nevydařilo.
A za všechno může Pižmoň, protože kdybych ho ulovil správně, jak jsem chtěl, on je těžký, on chci 3 stejný. Jo. A ta kosatka je ještě těžší, ta potřebuje 4 stejný. Ale ta by mi jenom pomohla v lovení, to je úplně nesmysl, jo. V lovení na moři, to nechci. Já jsem chtěl tohle, protože bych měl za prvý sáně, mohl bych do cizí řady veselé, a za druhý každý kolo by mi dával zadarmo, nebo za 2 energie, no. 2 nový lovce. A pak bych si tady veselé mohl lovit, jak by se mi perfektně dařilo jim to tady kazit. Si myslím, teda. A ještě bych tam vydělával železo, kterým bych mohl buď zaplatit zbraně, abych jim to ničil i za trojky, a nebo bych si potom mohl koupit nějakou tu věc. No, jenže Pižmoň byl neulovitelný a takhle to dopadlo. Za všechno může on. No, tak já si to budu muset dát znova, protože ten mi tady udělal čáru přes rozpočet. Já chci vylovit ty nacisty, chci je sejmout, zrušit je a sebrat jim všechnu energii. Akorát, že pro jednoho si myslím, že je to dost těžký, protože oni se tady hrozně rychle namnožejí. A já si nemůžu ze začátku dovolit jít do dámhle těžit. Za první mě to vraždí za 3-6, takže musím ještě někde vydělávat ty nový lovce, což by mi dělal ten Pižmoň. No, takže pokud nemám nějakýho Pižmoně nebo někoho, tak to asi nepůjde moc. A ještě ze začátku musí dvakrát přijít to oteplení, což teďka přišlo docela. Abych mohl tady to lovit na 1-2. Kdybych to měl dělat na 1, tak to vůbec. No a ještě bych to mohl zkusit dvakrát. Když jsem hrál za červený, zelený, tak ještě za ty 2 další barvy bych to mohl zkusit. Jenom jestli by se mi to nějak zadařilo, což se mi asi nezadaří. Tady jsem měl zase výhodu, že jsem na začátku měl tady už ty lidi, že jsem je tam nemusel posílat. Takže mi to dávalo energie aspoň. A hlavně jsem je nedával ze svý zásoby, co tady vydělám, ale z těch, co jsou mrtví. Takže jsou vlastně navíc. Jo, a ještě něco s... Jo, ty dcery jsem započítal vlastně, ty vesnice, no. To je vlastně počet kostek, kterýma házím. Jak jsem na tom přemýšlel minule? Když mám 3 vesnice, tak házím 3 kostkama, což je horší, než když házím 1. No tak to je, co se mi na tom nezdálo. Protože mám víc dcer, můžu mít teoreticky používat jejich schopnosti, když nehraju sám. Takže je to vlastně výhoda, že jich mám víc, ale ke konci je to nevýhoda, když nemají manžele. Tak je to potom nevýhoda, jasně. A když mám jenom 1 dceru s někým, tak mám sice malou výhodu do hry, tu její schopnost, ale na konci pak házím jenom 1 kostkou. Což je lepší. No, tak zase příště to zkusím za tu další barvu, což bude, myslím, že... Já jsem měl červenou, teď mám zelenou, ještě tam žlutá a modrá. Tak jo, to zkusím.